Takže jelikož jsem zjistila, že moje minulé video rozpoutalo strašné rozepře a byla jsem nařčena z toho, že o Justinu Bieberovi vůbec nic nevím a že jsem nespletla nejen jeho věk, ale i jeho bydliště, tak jsem se rozhodla vypůjčit si příslušnou literaturu a dovzdělat se. Takže nejlepší na tom je, že tady v této knížce se dozvíte, jak se stát Justinem Bieberem. Neplatí to jenom pro něj. Justinem Bieberem se může stát kdokoliv z vás. Na začátek, abych se opravila. Justin Jeremy Drew Bieber se narodil 1.3. roku. Jeho bydliště je v Kanadě. Takže jsem se fakt jako sekla s tím něm. Objevily se mi taky další reakce, jakože máme kakundy ve videu. Tak to je asi jediné, co je na něm super. Ale použijeme tuhle publikaci. How to be a Bieber. Tady je jeho fotka, samozřejmě to napsal Justin Bieber, kdo jiný. Je to pár základních pravidel, podle kterých se můžete i vystát popovou hvězdou nebo takovým nějakým idolem, který za chvíli vyhasne. Jako první, chce to příjmení, které samozřejmě znamená v reálném životě i něco jiného. Takže například Bieber Knírek. Vymyslete si takové jméno, že vás bude napadat, kdykoliv budete hrát na soutěž Hádej, kdo jsem. To se mi stalo teda už párkrát. Řekli mi, jsi mladá, jsi zpěvák. A já hned, jsem Justin Bieber? Za třetí. Dejte se dohromady s nějakým raperem, nejlépe s nějakým hodně slavným, jako je Usher nebo Ludacris. Protože když už se lidem nebudete líbit vy, tak aspoň ten rapper. Vymyslete si rytmus, který lidem nedá v noci spát. Od včerejška tady tohle slyším pořád v hlavě. To je základem jakože vymývání mozku a taky se rychle stanete idolem. Najděte si minimálně milionový okruh holek ve věku 13 až 15 let. Ty se z vás zaručeně zblázní. Jako další je tady, dělejte, že umíte nějaký tanec. Třeba hip-hop nebo breakdance a dělejte, že ho umíte fakt dobře. A když prostě spadnete na pódiu a rozbijete si hlavu, tak řekněte, jo, házel jsem tam slušný breaky. Samozřejmě ten tanec nesmíte umět, ale dělejte, že ho umíte. Jasný? Nikdy nepouštějte z ruky skateboard a bicí, protože milujete skateboard a bicí. A hlavně zpívejte o věcech, jako je láska. No, takže to by bylo asi pro dnešek všechno. Tady tuhle knihu nikde nezakoupíte, což je škoda, že ano, ale mám pro vás speciální soutěž. Kdo mi natočí video, jak je šílený z Justina Biebera, může vyhrát tohle. Ano, je to plakát Justina Biebera v životní velikosti. Je tady jeho jméno. Má super hodinky z vietnamské tržnice. Košili, džinovou bundičku. A ty jeho očička. Soutěžte, ještě malý přídavek, protože vím, jak milujete, když s něho šílím, takže jsem si něco připravila.